A už všichni v roce 2019 schválil Evropský parlament směrnici o zákazu jednorázových plastů v Evropské unii. Dnes se zaměříme na to, jaké plasty se zakazují, jaké jsou reálné důsledky tohoto zákazu a proč v Česku ještě nevešel v platnost. Jinak budu moc rád za jakoukoliv pozitivní reakci, ať už like, odběr nebo komentář, především za ten odběr, protože mi to udělá obrovskou radost a zároveň to můj kanál může někam posunout. Jako první by bylo asi dobré vědět, jak tato směrnice zní a především, co všechno zakazuje. Tato směrnice zakazuje především výrobky z jednorázových plastů. Konkrétně to jsou příbory a talíře, brčka, vatové tyčinky, nápojová míchátka, tyčinky na uchycení balónků, nádoby na potraviny z vyrobeného vlastně z polystyrenu a výrobky z oxorozložitelných plastů. Mimo to se tato směrnice stanovuje za cíl, že do roku 2025 by se mělo recyklovat 77% plastových lahví. A do roku 2029 dokonce 90%. Tyto pedlahve by taky do roku 2030 měly obsahovat 30% recyklovaného plastu. Dále by podle této směrnice mělo být na některých výrobcích označení, které informuje o vhodném způsobu nakládání s tímto odpadem a o přítomnosti plastů ve výrobku a o jeho nepříznivých vlivech na životní prostředí. Týká se to teda hygienických výrobků, vlhčených ubrousků, tabákových výrobků z filtry a nápojových kelímků. Směrnice taky počítá s tím, že výrobci lahví, nápojových kelímků, sáčků, plastových tašek, tabákových výrobků z filtry a nádob na potraviny budou muset hradit náklady na úklid v souvislosti s nakládáním s odpadem. Země EU taky budou muset přijmout opatření za účelem informování spotřebitelů o odpovědném spotřebitelském chování s cílem snížit množství odpadků vzniklých vůli těmto výrobkům. A taky informovat spotřebitele o opakovaně použitelných alternativních výrobcích. Dále bychom se měli položit otázku, jaké mohou být reálné dopady, pokud všechno půjde podle plánu a v Česku se tento zákon schválí. Pokud by se tyhle plasty přestaly vyrábět, mohlo by se ušetřit až 1000 tun ročně. Většina toho odpadu se vlastně nedá ani recyklovat, takže potom končí na skládkách nebo ve spalovnách, takže by se tím ušetřilo spousta místa a vypuštěných emisí. Když se potom podíváme i mimo Česko, tak výrobky, na které se ta směrnice vztahuje, tvoří až 70% odpadu v mořích a v oceánech. Tento odpad se potom pomalu rozkládá a zbytky těchto plastů se potom nacházejí v těle ryb a následně se dostávají i do lidmi konzumované stravy. Dále si pojďme říct, čím by v ideálním případě měly být jednorázové plasty nahrazeny. V nejideálnějším případě znovu použitelnými nádobami, protože se jednou vyrobí a několikrát se dají použít. V tom horším případě papírovými nádobami. Ty mají tu výhodu, že se sice rozloží, ale výroba papíru není nějak extra ekologická a zároveň se ani tyhle papírové nádoby už nebudou recyklovat, protože jsou špinavý většinou od toho jídla nebo od těch nápojů a tento papír se prostě recyklovat nedá. No a nakonec máme otázku, proč tento zákon ještě nevešel v platnost v České republice. Aby jsme to celé lépe pochopili, pojďme se první podívat na to, jak zákony v České republice vůbec vznikají. Jak jsem říkal, v roce 2019 schválil Evropský parlament tuto směrnici. Každopádně směrnice není hotový zákon. Je to pouze legislativní akt, který členským státům Evropské unie určuje, aby dosáhly nějakého konkrétního cíle, aniž by diktovala, jakými prostředky toho daného cíle dosáhnout. To potom znamená, že každý stát si podle této směrnice musí vytvořit svůj vlastní zákon. Aby v Česku vznikl zákon, musí první vzniknout návrh zákona. Ten potom putuje do poslanské sněmovny, stama do senátu a následně ho musí podepsat prezident. On je ten proces trošičku složitější, ale teďka jsem to řekl zjednodušeně, aby to bylo jasné a zároveň to teďka jako bohatě stačí. Návrh tohoto zákona schválila vláda už v lednu. Momentálně se tento zákon nachází jako jeden z mnoha v poslanské sněmovně a do voleb se s největší pravděpodobností nestihne projednat. Minister životního prostředí tvrdí, že po volbách by tento zákon ještě jako stávající vláda znovu projednali a
a dali ho nové sněmovně. Červenec 2022 by podle něj měl být nejzazším termínem. Ještě jako stávající vláda bychom ho znovu projednali a dali ho nové sněmovně, aby tam už ležel připraven, aby ten červenec 2022 byl tím nejzazším termínem na českém trhu. Kdyby se tak nestalo, Česku už by mohly hrozit sankce. Tak jo, to je pro dnešní video všechno. Mě celkově zajímá, jak tohle celé dopadne a jak to za rok bude vypadat a jestli se to fakt do toho července stihne. Zároveň doufám, že jste se z tohoto videa i vy něco odnesli. Pokud ano, tak budu moc rád za jakoukoliv pozitivní reakci, ať už like, odběr nebo komentář. No a můžete mě taky sledovat na mých sociálních sítích, které máte dole v popisku, a to je teda všechno. Takže ahoj.